Dobrý den, já jsem Oto Klempíř a tohle je podcast K.O. Nedávno mi jeden velmi dobrý, ale také velmi cynický kamarád řekl, víš co, chlapi většinou chtějí jenom jedno, barák na Floridě a v garáži Rolls Royce. Donutil mě přemýšlet, do jaké míry jsem i já stejný jako ti všichni chlapi. Ale abych na to nebyl sám a neudělal nějakou uvažovací chybu, Pozval jsem si jedinečného hosta. Jediného dílera vozu Rolls-Royce v Česku, na Slovensku a v Maďarsku, pana Karla Kadlece. Ahoj, Karle. Ahoj, to. Prosím tě, já si myslím, že nebudu, když se podívám na výši svých výdělků, nikdy patřit mezi chlapy který budou mít ve vozovém parku Rolls-Royce. Tak na to musí mít jinak. Co všechno musí splňovat a jaký, jaký znalosti musí mít člověk, kterýho vy si zvolíte jako testovacího jezdce Rolls-Royce. Já chápu, že <laughs> bude testovat Rolls-Royce, najede k McDonaldu na ten práh, poškodí kole tam za půl míče, že to musí být někdo jiný asi než nějaký divočák. Tak Rolls-Royce tady tímhle způsobem vůbec nepostupuje. Ne. Ne, My nemáme žádné testovací řidiče. Mm -hmm. e, fabrika má své profesionální trenéry jízdy, kteří trénují nejenom jízdu vozidly Rolls-Royce, ale i chování řidičů. Nedávno jsme v Praze měli Traverse Academy a zúčastnili se jí řidiči našich klientů, kde přijeli dva zástupci právě těch řidičů Rolls Royce z Goodwoodu a učili, jakým způsobem se řidič takového vozu má chovat, jaký má vystupovat, jak otevírat dveře, jak přistavit, kde přistavit auto a tak dále. Ale tady byl by si v 90. velmi populární majitel Rolls-Royce a velký jako, jako, jak bych to řekl, jako promotér té značky a toho chování jmenoval se Fidelis Schlem. a ten nerád říkal do novin, že musí vysílat rodiče do, řidiče, ne rodiče, ale řidiče do Goodwoodu, aby ho naučil, jak správně prát koberečky v Rolls. Mimo jiné. Tak dneska už díky tomu, že máme zastoupení v České republice, tak už nemusí je posílat do Gudvodu, ale stačí, když je pošlou k nám a e, ty školitele přijedou a ty řidiče školy. Ale on heda se měl, e, vlastně byli tu zatím za těch, e, už jsme osmým rokem, nebo budeme osmým rokem na trhu v České republice byli, by tu akademii řidičskou jsme měli dvakrát. A postěžoval si jeden řidič při tom prvním školení, které tady probíhalo, a na téma, no jo, já vím, jak mám, se mám chovat, ale neměli byste udělat školu pro ty majitele, jak se chovat jako majitel Rolse. Protože já než když obejdu to auto, otevřu ty dveře, tak už jsou dávno pryč. A oni mají čekat na to, až jim já ty dveře otevřu. Přesně, protože vlastně majitel rolls royceu to je více než, víc než, víc než minister. Jako jo. To prostě tomu se dobře otevírají. Je fakt, že od, od testovacího jezdce k majiteli je to pořádný kus cesty. Co vlastně vede bohaté lidi k tomu, aby si pořizovali tenhle, ten nejprestižnější vůz na světě? Přece to není jenom touha se odlišit toho se nechal otevřít dveře. Jo? Sám říkáš, jsou to lidi, kteří nečekají, jako až jim řidič vyškolený otevře dveře, prostě vylezou ven, hlavně, že se na ten roz podívají zvenku. Co? Co, je k tomu žené? Nejsou to třeba přece jenom vysoce vzdělaní lidé, kteří mají bontón. Je to způsob odměny sebe sama. Jo? E pro nás neexistuje typický klient vozu e rolls a škála těch klientů, viděl jsem krásné přirovnání, my rozlišujeme 44 tisíc barev. To je víc lidské oko není schopno rozlišit. A stejně jako barev je i typu klientů rozroj se. Takže neexistuje typický klient. Není tam škatule. Není tam, nejsou tam škatule. A ve světě se věková hranice majitelů rol se snižuje u nás si to furt je taky o něco nižší, než byla na začátku. Ale ne tak diametrálně, jako je tomu v Americe nebo v azijských zemích. Dá se ještě říct, že je to nejenom prestiž, ten automobil, ale já už se jen bojím, říct auto, já už říkám automobil. Jako. A... My smíme používat pouze slovo vůz nebo vozidlo. Omlouvám se, Vůz nebo vozidlo značky Rolls-Royce. Není to jenom prestiž, ale dá se říct, že jsou to i dobře uložené peníze, že to je třeba bitcoin na čtyřech kolech, ale bez těch výkivů. Svým způsobem se Rolls-Royce stává v současné době i investicí. Takže si ho koupí, stačí ho do garáže a nemusí s ním jezdit. Jsou i takové případy. Jsou klienti, kteří to používají jako denní vozidlo a najedou mraky kilometrů a jsou lidi, kteří s tím vyjedou dvakrát za rok. Okay. Jo, a užívají si to a ta hodnota toho vozu neklesá. Naopak máme teďka případy, kdy po třech letech a nějakých 30 tisících kilometrech to auto si udržuje stále svoji hodnotu, protože daný model se třeba už nevyrábí. OK, takže je to vlastně se mění postupně v takovou starožitnost. Jo, než ty řekl. A je tady umělecké dílo, je tady okay. několik sběratelů, kteří sbírají vozy Rolls-Royce. A opravdu ty sbírky už mají nějakou větší hodnotu, než kolik byla pořizovací hodnota těch vozů jako nových. To je dobrý vědět, že takový lidi jsou a je dobrý nevědět, kde ta auta parkují, kde ta vozidla parkují. Ruční výroba, personalizace, tím je vůz Rolls-Royce. Přijímáš vůz, velmi pověstný. Jak funguje to vaše pověstný bespoke? A kde jsou hranice? Jeho bespoke je tak vlastně ta, ta, ten model, kdy oni si řeknou, co tam chtějí, výšivku, barvu, tohle, modle. Co všechno vlastně chtějí v rollse? Je tam něco, co asi nedovedu představit, a oni už to tam chtějí. Takhle záleží jako na přání, běžný řidič. Záleží na přání klienta. A musí to být technicky možné. Nesmí to neodpovídat bezpečnosti v dané zemi předpisům. A potom je otázka jenom cena. Uvedu příklad. A to je třeba bezpečnostní pás. Ty se vyrábějí v určitých barvách, v určité specifikaci. A pokud by někdo chtěl zcela nový, tak ten pás musí projít veškerými testy znovu a výjde na desetitisíce euro nebo liber. Jo, protože musí, pokud je něco z bezpečnostních prvků, co není standardní, tak to musí znovu projít prostě veškerými, veškerým bezpečnostním testováním. Takže spíš se jedná o designové věci. Jo. Záleží na klientovi, jak je ochoten čekat a co od toho očekává. Takže jsou to různé emblémy, výšívky, personalizace. Jo. Zatím nejdejší období od doby, kdy klient přišel k nám poprvé, po doby, co jsme zadali auto do výroby, byly dva roky. Dva roky čekat na vůz. Dva ale... roky, než jste začal vyrábět. Než jste začal vyrábět, jo. A ta výroba samotná jakkoliv zabrala. Záleží podle zase náročnosti. Je to a podle toho, jak máme umístěné možnosti do výroby. Tak je od nějakého půl roku až do roku. Mm -hmm. A kolik... Procentuálně, kolik, kolik těch věcí se na tom vozidle vyrobí ručně a kolik je v nějakém automatickém režimu? A za loňský rok i předešlý všechny vozidla, které jsme prodali, měly nějaký prvek bez pouk. To znamená, to že všude bylo něco napsáno. Něco individualizované. OK, takže vlastně tam stoprocentně automaticky vyrobené vozidlo strojema neexistuje. Každý je vlastně originál, říkáš. Každý vůz je originál. Kde jsou a jak, jak, to, jak, probíhá ten proces? Oni vám to napíšu do nějakého setlistu, nebo máte formulář, nebo volaj, nebo jak vlastně? A takhle nejlepší je, když klient má možnost navštívit s námi továrnu. Ale jsou i lidi, kteří přijdou a od svého grafika nebo sami si namalují něco co by v tom voze chtěli. A my komunikujeme s továrnou, jestli je to možné, technicky možné, kolik to bude stát, kdy to bude, v jakém časovém horizontu a tak dále. A ta, a ta pověstná soška, ten Spirit of Ecstasy, to se vyrábí ručně, že jo? Je to tak? Každý, každý je originál a ta, to nemůže nikdo měnit, ten tvary, to ty... Ne, ne, je to je jako vlastně logo. Podstatě, jo. Jízdní komfort. Rolls-Royce je mm, nejdůraznější v tom, že vlastně má absolutní jízdní komfort. Někdo to připomíná, přirovnává k tomu, že se jezdí jde vlastně po koberci, že jdete po, po nádherném koberci. Čím je to dosaženo? Tak odborně se tomu říká Magic Carpet. Okay, magic Carpet. A je to dosaženo tím, že je snímána několikrát za sekundu stav vozovky a ten vůz je prostě konstruován tak, že zvlášť je to v Praze, kde to opravdu i po té dlažbě opravdu to auto nádherně plavé, ale zároveň má perfektní jízdní vlastnosti. Praha matka měst se svýma kočičíma hlavama dá zabrat každému podvozku. Kromě vozidla Rolls-Royce, ale možná i ten si musí dávat majzla. Jo. Tak samozřejmě velké výmoly <laughs> a tak dále, kterých tu je nespočet. Jo, ale e, běžná e, dlažba i ty kočičí hlavy e, to zvládá opravdu perfektně. A zážitek z té jízdy je neskutečný. No jo, no, tak to si můžeme povídat v mém případě, jak třeba bude vypadat cesta na Mars, ale věřím ti. Jo. Co, co inovativní technologie a Rolls-Royce, jako meka klasiky, že jo, tradiční značka, tradiční prestiž a do toho svět plný inovací a vymožeností technologických. ve vozech Rolls-Royce najdeš pouze věci, které jsou dlouhodobě odzkoušené. Mm -hmm. odkoušené. No které prošly už uh, nějakým obdobím, uh, kde uh, jsou testovány. Čili ve vozech Rolls Royce nikdy nenajdeš nějaký uh, hit, který je jako úplná technologická novinka. Jasně. A s čím třeba přišel Rolls Royce jako první? V čem měli něco takového, že třeba General Motors měli první jako v airbagy. Měl něco takového Rolls? Rolls měl první elektrický vůz. Opravdu? Protože první vůz Rolls Royce byl poháněn elektřinou. A, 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 to bylo v kterém roce? To bylo hned na začátku. Třeba? Teďka budeme slavit 120. výročí, kdy se oba dva pánové Rolls a Royce potkali 4. května. Hmm. A záhy poté vznikl první vozidlo této značky s tím, že mělo jako první elektrický pohon. Takže to, že teďka se dostáváme k elektrickému pohonu v vozidle Spektr, tak je vlastně pokračování té tradice. Je to návrat k elektrickým kořenům. Tak, to je inovace jako byč, jak se říká. Jo. <laughs> Já jsem kdysi pracoval v jedné prestižní, prestižní reklamní agentuře a strašně jsme všichni toužili potkat toho ještě žijícího, už starého, prastarého pána, který se jmenoval David Ogilvy. Nikomu se nám to nepodařilo, jenom jeho sekretářka to tady objezdila nebo asistentka. Ty jsi měl tu možnost se trefit s nějakými těmi sir? Rolls, Royce, no nebo... Ne, my jsme příliš krátce u značky. Yeah. Okay. Jo, a, a ty pánové samozřejmě vzhledem k tomu, a, jak, jak jako a, je mladá nebo stará ta značka, yes, yeah. tak už dávno nežijí. Synové. A, a, a dneska a, je vlastně na rolls -Royce je vlastně jen skupinou BMW. Hmm. Takže spadá do koncernu BMW a to už je prostě otázka koncernu. Ty jsi samozřejmě předseda představenstva Kartek B... Group, jo, BMW, k tomu se taky dostaneme. E, já um, mám na tebe tak samozřejmě sérii takových trošku lehce bulvárnějších otázek, protože přepročujeme, ono se to nabízí. E, a jedna z nich je takový jako osobní příběh. Jo. Jaký byl tvůj nejzajímavější zážitek při prodeji? Rolls Royce, kdy tě někdo vlastně vyhodil z konceptu, chtěl něco, tak choval se nestandardně nebo chtěl něco nestandardního, že vlastně do dneška ti to přijde jako vlastně buď úsměvná nebo tragická historka. Stalo se něco, nebo ty lidi jsou v ažuru a dávají si pozor? A řekl bych, že uh, naši klienti uh, ve skrze jsou uh, velice jako disciplinovaní v tom, že za to období se nepotkám s něčím, co by bylo, co by vybočovalo normálu. A ten, ten jejich ten jako, ty preference se liší nějak od preferencí třeba Arabů nebo Američanů, Číňanů, Němců. Mají Češi něco specifického, na čem... Já vím, že si říkal, je tam 44 tisíc barev a naši zákazníci nejsou žádný ty krabice, ale přece jenom ten český duch je trošku něco jiného, než jsou třeba Američani. Určitě, protože v Americe třeba je uh, velice populární mezi rapery, Jo. A OK, musím v, přidat. V Azi naopak je velice mladá generace úspěšných ajťáků. A u nás je ta klientela trošičku konzervativnější. Ale i tak se najdou lidi, kteří Uh, jdou do odvážných barevných kombinací, uh, kdy Tyrkisově modré auto s Tyrkisovými radly v kombinaci s oranžovou. Jo, takže i u nás najdeme auto, které, které nebo vozidlo Rolls Royce, které, které jakoby uh, zbudí pozornost jenom tím, že se člověk za tím otočí, ne, že to je Rolls Royce, ale že je to něco zvláštního. Já jsem vlastně, ano, já si vzpomínám, že jsem uváděl nějaký, nějaký rádiový pořad, abych věděl, co, co, uvádím, tak jsem si pustil ten klip nějakého amerického, byl to, myslím, takový soulový reper a on tam jezdil celou dobu v, v růže, světle růžovém rosu. Jako, měl prostě všechno světle růžový, bí, bílý sedačka, jsem říkal, no, tak to je, to je jako nějaký opravdu extrémní blázen a vidím, že ne který ty, když se vrátíme zpátky do Česka, který, který typ z Rosu je tady, je tady nejžádanější? Nejžádanější je v současné době Kalinen, kterým teda... To je, to SUVčko, to je to SUVčko, kterým pokud možno se snažím jezdit i já. Protože mě vyhovuje vyšší nastupování vzhledem k věku. Jistě. A rozhled z toho auta. A to auto je opravdu majestátní. A jak projíždíš pražskými ulicemi na starém městě? Uličkami možná projíždíš? Trofneš si do nich? Není to problém. Není, jo. Není to problém. Člověk musí mít už určitě odhad. Občas se podaří poškrabat nějaký disk a v tom, to jsem úplně, já... úplně není uh, u těchto vozidel levná záležitost. Kolik třeba stojí poškrávaný disk? 100 tisíc. Přidej. Řádově, řádově, uh, protože nesmí se to opravovat, takže se to mění a Hoji. to kolo může přijít na uh, přibližně tuhle částku. <laughs> Ne, jaká je pojistka? Kdo to pojišťuje? tak máme několik pojišťové a no, ty pojistky nejsou nic levného, že? Je nic levného. Co zákaznický servis? Všichni se děsíme značkových servisů, ať už je to BMW nebo jakákoliv jiná zahraniční značka. Když, když něco praskne, něco je na výměnu, tak je, to, tak je to, raketa. Jak, a samozřejmě si počkáš, že jo? Jak, je to, jak je to s Rosem. Vy, vy vyměňujete všechny části motoru nebo je opravujete, když k tomu přijde? Takhle. Musím podotknout jednu věc. Když si koupíš vůz značky rolls -Royce, tak máš na něho záruku veškerou, kromě pneumatik, hmm. na dobu čtyřech let nebo 160 tisíc ujetých kilometrů. Co nastane dříve? A potom se dá, případně dokoupit další záruka. To znamená, že ten servis toho člověka nic nestojí. Naopak, když přijde na ten servis, tak my mu poskytneme náhradní vozidlo Rolls Royce po dobu toho servisu. A děláme i takovou službu, protože máme klienty třeba až v Košicích, takže aby nemuseli do té Prahy jezdit, takže máme. E, to otahovku a pro ty auta si jezdíme. Jak uh, vypadá, my jsme to nakousli, jak vypadá uh, elektrický motor nebo elektrická soustava v Rolls Royce? Je to, je to na úrovni nějakého 12 válce nebo Tesly nebo jak to výkonu? Že? To bych vůbec ne válce. nedovolil srovnat. To PSL mluvám. Uh, je mluvám. to, je to tak, že vůz Spektr je především Rolls-Royce. Teprve v druhé řadě je to elektrický vůz. A už jenom, už jenom to, že u většiny elektrických vozů ta zdířka na nabíjení je vpředu, v předním blatníku, tak u Spektru je na stejném místě, jako je nádrž na pro tankovací pistoli. Vzadu. Vzadu. Jo, vpravo vzadu. Jo, jenom když to člověk otevře, tak tam není ta díra na tu pistoli, ale je tam zásuvka. Jasně, je tam zdířka. No a ty výkony těch motorů jsou gigantické. Zrychlení. Já s tím vozidlem jsem jezdil poprvé loni v letě v Kalifornii, kde nám byl představen jakoby na dynamickou prezentaci, jo. tak teďka jsem pár dnů s tím jezdil a můžu říct, že ty jízdní vlastnosti jsou neskutečné, protože to těžiště díky bateriím je nízko a ten vůz má fantastické jízdní vlastnosti. Takže je přilepený? Naprosto. Rozumím. A je, když Půjdu na osobní otázku, tvůj osobní vztah ke značce. Co to pro tebe znamená, že vlastně jsi jediný široko daleko, kdo se může. Tak pochůlit? je to určitá prestiž. Jo. A Mám takový, nevím, jestli životní názor, nebo jak to nazvat. Já nejsem natolik smělý, abych někam chodil a nabízel se. O to mě víc potěšilo, že zastupce pro Evropu v roce 15 navštívil a nabídl nám zúčastnice výběrového řízení na zastoupení této značky pro Českou republiku. Jo. A, a já jsem během toho hovoru už věděl, kde bude na pařížské showroom. Jo. A protože v té době mým kamarádům patřil hotel Intercontinental a to lobby tam nebylo úplně nejvzlednější. Tam dole. Jo, tam bylo, dole, vlastně. Tak jsem jim nabídl, že uh, prostě jim ten hotel trošku uh, ozvášním. Trošku zvedneš <laughs> prestiž hotelu. Jako jasně. značkou Rolls Royce. Tož nejsme jediní, kteří uh, s, byli v hotelu nebo jsou v hotelu s touto značkou. a uh, jak říkám, při naší smůle jsme to výběrové řízení vyhráli. A on je končí teď v rekonstrukci a budete tam pokračovat? Nebudeme, protože předěláváme u nás na průběžné showroom nemalými náklady. A, a, a dřív místo, kde se prodávali BMW, když jsem před 11 lety přišel do Prahy, tak tam bylo dílersky BMW, které jsme vybudovali hned vedle nové. A ty prostory teďka se předělávají podle posledních standardů. A těším se na otevření a těším se na to, až to budeme moc prezentovat našim klientům, protože to bude něco opravdu jako velice zajímavého jako prostoru. tak já, já se budu schválně okolo podívat, protože dovnitř možná netroufnu, když to bude takhle velkolepné. Naopak jo. rádi tě pozvem. Ano, to jsem ale tak ne nemyslel, <laughs> děkuji. <laughs> Teď tě budu citovat, jo. jsem si našel, když říkáš, říkal si, když jsme začínali, měl jsem hlad po úspěchu, penězích, šel jsem zatím. To mi u dnešní mladé generace chybí. Ano, rozpadly se mi všechny postupně osobní vztahy, dělal jsem 14 hodin denně, je ze mě workaholic. ale ani dnes se nedokážu od práce odpoutat. Stále mě velmi baví. Což už ale mladí nechtějí. Ani ty peníze touží hlavně po volném čase. E, myslím, že jsem něco starší než já. Jo. Když jsme byli kluci v těch 60. letech, tak. E, brázdili naše silnice auta jako Škoda Felicia, začínala Škoda 1000 MB, byl tam Spartak, že jo? z Ruska sem se táhli postupně Volhy, z Německa Trabanty, ty první. A vlastně jiný auta jsme nepotkávali jinde, než v zřídka publikovaných fotografií v nějakých motočasopisech nebo v ABC nebo věda technika mládeží byly si takový, takový nebo Fiat, z Polska jsem šel Fiat Polský. Už tehdy si věděl, že to budou, že budeš mít hlad budovat auta, že tu budou auta, nebo že to bude automotiv, něco takového, nebo kdy to vlastně jako začalo? Tahle ta touha dělat automotiv. Tak já si myslím, že každý kluk a posléze chlap má vztah k autům. Já jsem teďka zjistil, že můj úplně první angličák byl Wolf Rolls Royce které snad ještě bych někde našel. Mm. A, a jezdil jsem tím, že jsem doma zhrnul koberce, tak jsem si po těch zhrnulých kobercech z toho dělal jako dráhu a jezdil jsem potom. samozřejmě, ano. A strach e, k autům jsem měl e, prostě odmala. A e, k autům jsem se dostal postupně. Jo. E, mě hlavně zajímal obchod. Jo, měl jsem to štěstí, že mě moje maminka nutila do jazyku. Každý říkal, prosím tě, když je totalita, někam se nedostaneš, proč se učíš francouzsky, německy, anglicky. Jo. A po té revoluci mě ty jazyky byl pro mě velký náskok. Samozřejmě, začal někde v PZC? Chtěl jsem dělat PZC, Bohužel já jsem vystudoval uh, ekonomku v Praze na Žižkově a chtěl jsem zůstat v Praze. Ale z ekonomických důvodů jsem se musel vrátit do Ostravy, mm -hmm. protože tehdy nástupní plat 1700 korun. Maminka sama, protože tatínek mě umřel, když mi bylo 11, tak uh, jsem musel mamince přispívat na ten byt. A tak jsem se vrátil do Ostravy a šel jsem dělat uh, export Unimobuněk. Jo, unimobuněk. Ano, vozili jsme je na Sibič. No ale uh, už tam ta doprava byla nějaká. Uh, a uh, pak jsem se dostal přes geologický průzkum k zastupotechně techně Pražské a pobočku v uh, Ostravě. A dostal jsem se k tomu, že jsme zakládali akciovou společnost pro zahraniční obchod ještě před revolucí, podle zákona z roku 1947, který měl 1,5 stránky. Dobře jste to dalo. Takže jsme opravník zahraniční obchodní činnosti dostali 5. ledna 1990. To jste byli možná první. To jsme byli první, přesně. A vlastně na soukromě jsem začal podnikat v roce 92. A postupně to bylo nákup, prodej všeho možného. Pak jsem se dal dostal k ceným papírům, jo, kdy... E, nejvící... Takže to byla pestrá cesta. nebo buňky do Ruska, první zahraniční obchodní ASK, e, cený papíry... A ceny papíry tam před 25 lety jsem e, seděl půl roku jako místo představenstva OKD. A co to bylo za cený papíry? Tra Treasury bonds, promisory, no, ne, ne, to byly akcie. Den? Akcie, akcie. No, začali jsme skupovat akcie z trhu a, a uh, byli jsme jak členy burzy cených papírů v Praze, tak RM systém. Jste byli dřív než Kellner. No to ne, ale, a, <laughs> ale, uh, jeden rok jsme měli větší obrat než Harvardské Fondy. No, Bůh ví, co s ním jo, je, dneska, no, dneska, je někde dneska. ve vězení, jo, jo. Nebo v, na Bahamách. Na v, v loďce. A pak, pak prostě e, jsme prodali OKD v roce 1998, 14.10. A já jsem udělal na dovolenou, vrátil jsem se a přemýšlel jsem, co dělat. Hmm. A přišel za mnou jeden z námi a říká mi, postavenení zastoupení BMW. 98. rok. Jo. Ne, to už byl rok 2002. Hmm, 2002. byl zlomový rok, kdy se uh, uh, Karel Kades rozhodl, že jeho život bude spojený s luxusními vozy a rychlými a výkonnými. A v té době se měl v garáži tři Mercedesy. Hmm, jaký jo. to byly? Uh, s ML a přítelkyně měla Ačku. Jo, takže dva velký a jeden malý. A jeden a šel jsem kontaktovat tady importéra s tím, že mám zájem v Ostravě postavit BMW. To bylo rok 2002. A 2003 jsme otvírali se 14 lidmi první dělalství v Ostravě. Dneska zaměstnávám přes 315-320 lidí a jsme Největší v celé České republice, co se říká BMW, a jediní, kteří mají zastoupení i značky, komplet všech značek skupiny BMW Group. To je mini, všechno no. máte. A co všechno si musel splňovat, jaké ekonomické a personální podmínky, aby ti to zastoupení dali? Protože si tam přišel jako někdo, kdo není z automotivu, že? Ne. A tehdy to bylo podstatně jednodušší, dneska už to je podstatně složitější musel jsem prokázat, že mám nějaké, protože tehdy neexistovalo financování skladů, takže jsem musel jsem prokázat, že mám nějaké prostředky na to, abych mohl nakoupit auta na sklad a musel jsem předvést prostory a zrekonstruovat je. Hmm. Jo, takže Oni požadovali to, nějaký počet metrů čtvereční nebo ne, nějaký? Tehdy to nebylo tak složitý. Dneska už to je podstatně složitější, podstatně víc svázané a tehdy to corporate identity bylo velice jednoduché. Takže e, v podstatě to nebyl takový problém. Takže tohle třeba, když se zeptám, jako lidi mají rádi, ty, ty když se ptají na ty píky lidi, jo. takže tohle to vlastně šlo snadno. Jaký byl naproti tomu, tomu tvůj nejtěžší okamžik v tom automobilovém životě, prodejním a biznisovém? To asi nebyl ten začátek, že ho říkáš, že to šlo snadno. Tak řekl, řekl bych, že asi nejtěžší okamžik pro mě byl, když jsem onemocněl akutním zánětem cenívky a nevypadalo to se mnou úplně růžově. Při mé postavě jsem po návratu z nemocnice važil 88 kg. Ideální váha. Ideálně, ale jak sik. To je středně těžká mě. váha. <laughs> a e, přišel covid. Hmm. Jo, čili já jsem se... Takže nemocný, žádný biznis. A teďka jsme nevěděli, co bude. Jo, takže bylo to takové docela, docela, bych řekl, složité. Jak jste se z toho dostali? To vidím, že zdravotně, jako zdravotně to vyšlo. Musím zaklepat. A businessově asi taky. A biznisově to taky vyšlo. Jo, a... a kdy byl ten obrad? Jak jste to přežili? Jako, Řekl bych ten, takhle. V tom covidu bylo nejhorší to, že fabrika nevyrábila. Mm -hmm. A stáli jsme. Jo? Ale dodavatele se ukázali, jako, že to pochopili, jo? takže netrvali na splnění plánu. Bylo určité jakoby, moratorium na ty plány a tak dále takže jsme dostali bonusy tak, jako kdyby jsme se kdyby jsme splnili. Jo, takže po té stránce bych řekl, že se k nám zachovali. Takže to bylo férové jednání. V době covidu to bylo naprosto férové jednání. Fénovka. Jaké myšlení, priority a zázemí musí mít teď v současné době, 20 let po to, co, se, co jste založili tenhle ten podnik, jaký musí mít úspěšný podnikatel v automotivu. Představ si, že někdo se rozhodne, že prostě teď půjde do, do toho biznesu, jako máš ty. Je to možný vůbec? Dá se to udělat tak jenom, že někoho koupí. A dneska začíná na zelené louce už nelze. To znamená, že, že si vyhlídneš si, co? Vyhlídnu si někoho, kdo už, koho ten biznes nebaví. Mm -hmm. Kdo to chce prodat, jo. kdo na to nemá ekonomicky třeba, a nemá třeba nějaké dědice, následovníky, jo. tak pak je možnost prostě nějakým způsobem začít. Ale dneska e, ty automobilky se snaží koncentrovat do. E, snižovat počet majitelů a koncentrovat to ty prodeje do jako co možná nejnižšího počtu majitelů. To samé se děje v marketingu, se tomu několik let už říká one-stop shop, jo? že vlastně v tom baráku máš všechno, máš tam dokonce více značek, které jsou združeny pod jednou, pod jednou hlavičkou, je to více jakoby reklamních brandů. Co auta z Číny, elektroauta z Číny, ty přece se dají ještě tady na zelený louce začít, nebo už ani ty, ne? Přiznám se, že jsem koketoval s jednou značkou a už jsme byli v tom jednání hodně daleko a pak jsem si uvědomil, že my vlastně tenhle biznis neumíme. Jak to? My umíme luxusní segment a neumíme masový segment. No. A jejich představy byly, řekl bych, takové, hodně investujte. A marže byly podstatně nižší, než nám nabízí jak BMW, tak Rolls-Royce. A de, šlo o to prostě prodávat větší množství vozidel. A na to potřebuje člověk prostory, zázemí a tak dále. A, tak dále. a my už dneska mám, jsme na limitu nějakých kapacit, které tady máme a, a musíme investovat i do přestavby v rámci našeho areálu e, servisních kapacit a tak dále. Takže jsem e, nakonec se omluvil a řekl, že e, tenhle segment neumíme. Mm -hmm. Přiznal jsem to a jaký to byli si rukou. Jaký to byli partneři Nebudu jmenovat tu značku. Ne, já myslím, že ne, značku jako, nemusí, nemusíš. jaký jako v, v biznisovém chování ty lidi? My jsme nejednali přímo s Číňany, ale ta společnost byla zastoupena rakouskou společností. Mm -hmm. A když si viděl ta auta, myslíš, že to má fakt v Evropě budoucnost, že si na to Evropani zvyknou, že je přijmou za svoje? A ty čínské vozy se pokusili tedy před nějakými 14-15 lety přijít do Evropy. Ale ty auta vypadaly hrozně. Byly nebezpečné. Prostě normální Evropan by si tyhle auta nekoupil. A Číňani udělali to, že přeplatili designéry, přeplatili techniky z Evropy. z Evropy. A ty auta dneska opravdu jsou, neříkám, že skvělá, ale více než konkurenceschopná. Co to znamená více než konkurenceschopná? Že jsou lepší než ty? A jsou na stejné úrovni a za jinou cenu. Takže levná, levnější. Ale přitom ta kvalita zpracování, ta kvalita toho vozidla, tam už nejsou příliš... Ty propastné rozdíly, které byly, tak uh, jsou skoro smazány. Já si vzpomínám, že někdy v půlce 90. let, když tady začínal Hyundai, neboli Hyundai, tak já jsem byl s jednou obchodní společností v domě Kovo, nyní je to, myslím, kontrolní úřad, a tam se usídlo jedno patro Korejci, kteří právě měli ten Hyundai tenkrát, jo, a, a ten šéf jezdil v Audině. A já vždycky jsem si s ní dělal, když si to říkám, tohle to, kdyby věděli tvoji šéfové v Koreji, že tady nereprezentuješ, že jezdíš v Audině v Německý, to by si asi měl pěkný průst. On říkal, to bych měl, ale nikomu se to neříká. Jo. Takže vlastně i oni se, se styděli vlastně tehdy za ta auta. Jako, to byla že ta Sepia, a kia, že jo, a ty lety a to byly strašně jako takový srandovní pseudoauta, ale podívejme se na ně dnes. Dneska kia je vysoce respektovaná značka, možná ne tady, ale v Americe zcela určitě. Jo? A Hyundai se svým Genesis a s tím letím to jsou, to jsou rakety. Že? No. Kia Stinger. OK. Uh elektroauta. Já jsem se ptal kvůli jedné věci, protože nejvíc motoristická část světa prostě je Evropa, že jo? Italové mají auta, Francouzi, Němci, Britové, Češi máme auta, jako jo. Jestli, jestli, vlastně ta vášeň k těm spalovacím motorům ještě stále nemá takovou setrvačnost, že vlastně si nedovolí vpustit do většinového života ty elektroauta, který vlastně žádný motor úplně složité, jak my jsme zvyklí, protože jako ne každý národ umí udělat motor, že To je pár. Myslím si, že tady došlo k takovému nedorozumění, kdy politici Evropské unie si mysleli, že se to, že to protlačí, ale diktátorem je trh. A trh diktuje a, ten a říká, zákazníci co? diktují, co chtějí a co nechtějí. A Druhá věc je, pokud budu používat dotace, hmm. tak můžu ten trh trošku ohnout. Ale můj názor je, že jakákoliv uh, dotace uh, poškozuje trh, protože uh, ty dotace můžou být selektivní, uh, můžu někoho podpořit, toho druhého nepodpořím, jo, a tak dále. A tak dále jestli určuje, jestli je to malý zemědělec, velký zemědělec, jestli je to to. Jako, jaká, jako, Když má dotace, ta Evropa docela dotuje. Jako, jo, ale jakákoliv dotace pokřivuje trh. Vlastně. Jo. Němci teďka přestali dotovat elektroauta a za, rázem zájem o elektroauta v Německu poklesl. Jo. Tady máme to, že tady musí splňovat uh, určité věci určité firmy musí splňovat normy ve elektroautech, a to jsou, ať to jsou banky, ať to jsou státní úřady. Mají jich banky hodně v a garáži, mají těch elektroautech. A jo? nikdo si nechce jezdit? Nechce, jo. Aha. No tak jedna služební cestu do Ostravy s Prahy je <laughs> <Jo>? Ale... Tak <laughs> to je docela dobrodružné. Nějaká jsem viděl parkovat, byl tam Rolls-Royce, e, e, elektrická audina a elektrický eňák před hotelem Shangri-La v Londýně a vypadali skoro až na ten roz, vypadali velmi podobně. A, a to, to elektro, říkáš, dotace, já jsem ti utekl. Dotace toho. na elektro a pak dochází k takovým komickým situacím. Jako znám se s režisérem, který režiroval film a, a Ten původní? Ne, ten současný. Aha. A, a říkal, že oni měli předepsanou ve štábu, že musí mít určité a, procentu elektroaut. A kdo jim to předepsal? A, nevím. Dneska, dneska a, to je v rámci nějakých prostě procesů. Aha, já myslím, že četnícím. Ne, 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 ne. <laughs> jako v rámci nějakých procesů. A nikdo si neuvědomil, že v tom lese, kde se natáčel ten film, žádné doběčky nejsou. No. Takže dobějeli elektrocentrálami, které měly daleko větší <laughs> emise než to auto <laughs> samotné. <laughs> to si jako mohli rovnou pořídit auta jo? na dřevoplyn. <laughs> <jo? laughs> takže, tak jsou... takže to jsou takové věci, které odporují zdravému rozumu. Takže ty si teda myslíš, že ta elektroauta se vlastně neprosadí. Masově. Elektroauta je geniální auto do města. Hmm. Výborné. Já když denně budu najet 100-150 km, jo, budu mít doma třeba ještě soláry, jo, čili budu z toho sam nabíjet a tak dále, tak dále, tak opravdu geniální auto. Ale třetí auto do rodiny. Je to i, je, ježiš, mluži, mluvíš mi z duše, jo. Já jsem, e, samozřejmě se nasadil o dal jsem si doma dobíječku všechno, řekl jsem si, tak, budu moderní, dám si to elektroauto. A týka, vlastně jsem si počil na měsíc elektroauto a já jsem vlastně si uvědomil, že bych musel svůj život přizpůsobit tomu autu. autu. Ano protože malá baterka, malý dojezd, ale i malá nádrž na pohonné hmoty. A vlastně člověk pořád místo toho, aby si řešil svoje věci, vůbec řešíš, jak kde dobiješ a kde ti dojde benzín. Jako ale auto bylo technologicky senzační, jako jo. vevnitř prostě totální sci jo. Ale bohužel teda ty starosti navíc. Musel bych mu najít roli v našem životě. Já bych to řekl tak, jako to, co jsi říkal na úvod o tom známém, neznámém, který říkal o tom domě na Floridě. A vozu Rolls tak já jsem si pořídil, já tomu říkám, chata na Tenerife. A tam jsem si dal ty soláry. A teď uvažuji o tom, že ten ostrov, který se objede za 200 kilometrů, takže to elektroauto tam nebude špatné. Jo. že úplně dostačující. A ty jsi sem přijel vlastně dneska elektroautem. Přijel jsem elektroautem. Co to bylo? ix X1, jo, čili X1 Mavorák. Mavorák elektrická a to z důvodu, protože tady jsou menší parkovací místa. Jinak teďka se čtyři dny jezdím Spektrem. Mm. Jo, takže nechtěl jsem ho tahat do centra. Říkal, prostě nesezl bys mě domů vidlím v <laughs> Jo, to by Jaký hybatel si myslíš, podle tebe může stát za tak soustředěným úsilím prosadit v Evropě elektroauta potažmo Green Deal? Co zatím jako je? Je zatím nový, nový nějaký biznis, který já ještě nevidím? Nebo co, za, co to může být? Já si nemyslím, že to je biznis. Já si myslím, že to je určitým způsobem politikum, nějaká, politikum a hysterie určitá. Jo, protože uh, a jsou daleko větší znečišťovatele CO2. Lodě. Lodě, skot. Letadla. Letadla jo, a, tak dále, a tak dále. Auta vyprodukují řadově 1 až 2 Ale jsou viditelné hmm. a matatelné. A dobře, se řekne tak a vy za to můžete. Protože jsou vidět. A ta oceánská letí přes po pole a les v, ve středních Čechách nepojede. Jasně. No. Přičemž ale 80% dopravy se děje po moři, že jo? Dneska ta situace v té Evropské unii je taková, že ti, co tam dneska sedí, tak vlastně vytvořili ty normy o si je a nejsou ochotní popřít sami sebe hmm. a čeká se na volby, že můžou přijít noví, kteří řeknou, tak ty před náma udělali chybu. Může se to stát, ale proč si myslíš, že, že ta současná garnitura evropská to do to toho vůbec jako způsobila, jako, když, si, když si jen tak zkusit zauvažovat volně? A já hlavně nechápu, jak to mohli dopustit země jako Německo, které na tom autopromyslu jsou závislé. A nejenom oni, ale i my. Samozřejmě my, ale v menším. že. Hmm. Ale to jde mimo moje chápání že uh, ty velké uh, koncerny, které vyrábějí auta, se dali takhle ovlivnit, že to jsou miliardy eur, které investovali do rozvoje elektromobility. A Pokud se to ukáže jako jedna z cest, tak ta investice byla až moc vysoká. BMW v tomhle dělá docela dobrou politiku, že na jedné lince uh, můžou dělat dýzlovi, benzinový i elektrický pohon. Ale Rolls a přece. Rolls chce jít čistě cestou elektriky. Od roku 30 by měly být všechny vozidla Rolls Royce elektrická. Mně říkal jeden vysoce postavený politik náš, který vyjednával Euro 7, jo? že byl, když byl konfrontován tváří tvář s kapitány evropského autoprůmyslu, jo, tak nevěřil vlastním očím, co to je vlastně za šampón. Tím chci říct, že se báli udělat jakýkoliv rozhodnutí. Jo. Vlastně nejraději by to nechali na nich v tom parlamentu, ať oni rozhodnou. Jo. Říkal, já jsem byl šok, já jsem šokovan, protože jsem čekal obrovský ranařet. Jo, z největšího průmyslu na světě. A tam seděli kluci, kteří, nebo chlapi, kteří jsou výborně placení, nechtějí přijít do své místo, to z toho čišelo naprosto, jo, a nechtějí udělat žádný rozhodnutí, za které by museli nést negativní zodpovědnost. Naprosto si souhlasím. Jo, takže mají dobré bydlo, nebudou nic dělat. Celý ten biznis je tak, že ti manažeři, ale od těch nižších až po ty nejvyšší, mají okinka. A ty okýnka se buď to vybarví zeleně, oranžově nebo červeně. Když tam je oranžové, tak je to vystrád, že je červené je to hodně špatně a můžou přijít do své teplé místo a snaží se, aby všechny ty okýnka byly zelená. Hmm. Byla zelená. A, a proti sobě jdou kontraproduktivní věci. Jo, sám děláš marketing tak víš, že nemůžeš víc prodat a šetřit na marketingu. Jo, to, to jsou věci, které jdou proti sobě. Přesto v těch koncernech to tak je. Jo, čili úspory, úspory, úspory. A já proto mám odborný výraz, který teda neumím přeložit do angličtiny. Prošetřit se k zisku. To je, to je úplně cestný podle mě. Jako jo. Rozumím, -ta, ale víš co, to je tam, já jsem o to, marketingu, marketingu o tom marketingu 90 devadesátek, tam ten věčný boj mezi salesem a marketingem, ten si myslím, že neustál, jako jo, protože to prorůstání vzájemně nějaký je, ale vždycky salesman e řekne, e prodáváme. Marketing, a marketér opovrhuje zase tím, co, mu, co ho živí. Je to zvláštní, že pod jednou střechou je takovýhle le Jo, a vždycky. No, um, ale já samozřejmě si chci ohřát taky svoji polivčičku. Jo? Moje, moje auta. Já jsem byl těžko mil, milenec těžkotonářních aut, ale... Typu, jo. Začínal jsem na Lancia téma v 90. letech 3 litr, potom Alfa Romeo 164, zase 3 litr, pak jsem měl Citroen XM 3 litr a nakonec uh, svoji kariéru jsem zakončil u BMW 535i. A to bylo něco, co jsem do té doby vůbec netušil, že je protože to bylo, to, byla, to byla famozní auto, ale musím si říct, že i ty, i ty, Italové, ta Alfa, ale i ty Francouzi, že, že pak jsem měl Fiat chroma, to byla obrovská limuzína. Jako jo. To byly neskutečný koráby 90. let. Ehm, vzpomínáš si na ty lety auta? Nebo? Vzpomínám, sám jsem jedno z těchto aut vlastnil. Který? BMW 535i. Hmm. Ale to bylo období, kdy jsem ještě kupoval ujeté auta z Německa si. Já jsem taky A neměl jsem je... na nové auto. Já taky, samozřejmě. Ale protože nechtěl jsem utrácet. Mm. A jak jsem se teďka dozvěděl, tak nejsme jediní, ale i první Rolls-Royce, který si pořídil John Lennon, tak byl provenov. Vida. Nebyl nový. Až ten druhý byl nový. Jasně, jasně. No, za to můžou ty Lenonky prostě šetřit. <laughs> jako. Co si myslíš o těch italských autech a o těch, těch jižních francouzi a tyhle, jako vlastně. To jsou auta, že jo, samozřejmě je to, ty máš, ty máš ty máš auto, který je římský císař mezi mezi ostatními krály, ale přece, jenom. Možná mě nepochválí v BMW, ale myslím si, že co se týká německých vozů, tak není mezi tou skupinou těch vozů jako extrémy rozdíl. Jo, já tvrdím jedno, že Mercedes je opohodlý, Audi je auto bez emocí, které tě bezpečně doveze z místa A do místa B a BMW o emocích teď ty automobilky... Některé... Zapomněl si na Opel. tak tam bych nějak jako... To je trošku jiná liga. <laughs> já, ale ale Karel, já musím mít souvku Já jsem, já jsem v, v, v půlce 90. v první půlce 90. let jsem na ulici spatřil něco, co jsem předtím ještě nikdy neviděl. Já jsem musel přijít až k tomu a dívat se na to, co to je. A on to byl Opel Omega. Protože ano. s tím autem ta, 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 ta jich 90-kvářer Omega Opel Vectra, mali Opel Corsa a potom pro mladý pubertáky Opel Calibra to bylo fenomenální. Já jsem v 90. druhém nebo třetím uvažoval mezi Ford Probe a Opel Calibra. Ale pro Probe bevěrál, výhrál, jsem si, že? No vyhrál. 3 Opril litr, bevěr. že jo. Ano. Jasně, protože Calibra neměla motory. Jako jo. A ta byla dobrá. Jo, ta byla nádherná. Jo, ale uh, uh, pohled na italské auta a francouzské auta uh, dneska není vyloženě uh, auto, které by člověk měl říct, že je špatné. Hmm. Jo. Uh, já jsem fan na německých vozů. Jo. A, uh, já jsem nikdy neměl Citroen, nikdy jsem neměl Renault, nikdy jsem neměl lančí nebo Fiat. Jo, a takže těžko můžu i posuzovat. Ano, máme jako dodávku Iveka, jo, které používáme jo, na převoz nějakých věcí, dílů a tak dále. Jo, takže takže, takže a... i když když jsi auta německých vozů, tak vlastně ty ty jižní vozy mají takový smrc trošku, ne? Emo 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 Emociony. určitě. A staré Alfiny se mi strašně líbí. A, a můžu říct, že ten design italský, ten je nádherný. Pojďme zpátky k autům. Kartek, pavoráky jako to je auto, ty, jak je Rolls nejprestižnější a nej, nejvyšší vůz všech kategorií, tak Bavorák samozřejmě má ten šmrn z těch normálních autech. Jako jo, to je prostě mít Bavoráka. Samozřejmě je, je taky svého druhu velká prestiž, když to není už tak jako 90, že ho měl pár lidí. Kam ten Bavorák půjde dál? Kam? Teďka mají novou řadu, že ho dali minulý rok ven, mají novou šestku, že jo, tak dále. Kam, to, kam směřuje BMW? Řekl bych, že BMW směřuje uh, trošku někam, kde si myslím, že. Uh, a to je můj soukromý názor. To není názor. Nejsiš tady za Bohoráka, jsi tady za sebe. Uh, někam, uh, kde se snaží uh, uh, jakoby konkurovat. Vozům, které, říkám, já znám trh v České republice, neumím posoudit evropský světový trh. Jo, ale ta nové klase bude něco jako luxusní Tesla. Jo. Jednoduché, jeden displej, co možná nejméně ovládacích prvků a tak dále. Ale já jsem ze staré školy a e, já třeba u těch nových aut mi vadí, když tam mám ten displej a nemám tam ty knoflíčky. Já taky chci knoflíčky. Já jsem po týdnu, co jsem jezdil se sedmičkou, požádal, ať mi zprovozní rose, protože tam ty knoflíčky ještě jsou. Jo, protože e, neumím. E, já jsem musel zastavit, než jsem cokoliv si třeba zatopil na sedadlo, tak jsem musel zastavit, protože jinak bych se naboural. Knoflíčky a páčky, to je náš ano, život, ano. že jo? Kolečka, otáčečky. Třeba e i je geniální věc, ale dneska už v tom autě ani ten e i moc není. No, není. No. Takže ten vývoj jde tím směrem, který mladí to asi chápou, Ale ten, ten, ten konflikt mezi mladou a starší generací byl za našich mladých let ten samý, akorát si nemyslím, že byl tak hluboký. On, ten konflikt byl už za starýho říma a řecka, kdy prostě úplně vůbec si myslí, že ty mladí, že, že, to, je, že to je konec světa, jak oni se chovají, takže to je forever. Jo. Představ si nejtěžší studentský bouře. Vždycky byli jsou a budou v Jižní Koreji. Ale potom skončí vysokou školu a běž sloužit. OK, eh, zasvětil si svůj život obchodu. Poslední 20 let, řekněme, i luxusu, luxusním drahým autům, výkonu, nejvyšší manažerským metám tady v České republice. Prostě vždycky si na to šáhnul a bylo to jako eh, veliký, obětoval se tomu rodinu, vztahy, všechno, zdraví. Máš někdy čas jako taky se jako obyčejný chlap vlastně zastavit, sednout si a uspořádat si to v hlavě a říct si, OK, tak, tak bude mi 65, udělal jsem, co jsem udělal ve svém životě. Udělal jsem dobře, zvolil jsem správnou cestu, nebo, nebo jsem udělal chybu a měl jsem se dát jinou cestou. Máš takovýhle okamžiky, nebo nebo ti to nehrozí? Takhle snažím si to nepřipouštět. Ne? To je dobrá odpověď. Takže ještě vlastně... To Mě ta práce si... natolik baví, že té práci dneska podřizuju i svůj současný život. Tam je nesmírně důležitý, co ty jsi říkal v jednom rozhodu, že jsi workaholik a ten workaholismus vlastně odkloní spoustu zbytečných jako myšlenkových balastů, jo, protože na ně prostě nemáš čas. Já se přiznám, že ano, chodím hrát golf, ale nejsem zarputilý golfista, který by tam musel být třikrát týdně. Jednou za rok si s kamarády půjčíme jachtu a jdeme do Chorvatska na jachtu. Baví nás to ten týden, úplně fantastický. Kornaty. Kornaty, přesně. A rád si přečtu dobrou knížku, ale většinou od dovolených. Jo, protože mě moc nebaví se slunit. Takže já spíš trávím dovolenou pod slunečníkem s knížkou. A teď, když jsem si pořídil v úvozovkách tu chatu, jo, tak se snažím ten čas trávit i. dam und uh, dam uh, ich dam mam kanzlerage Tak já ti, já ti samozřejmě přeju to nejlepší do dalších let, to znamená, to znamená nejenom tobě jako osobě, ale i rozvoji značek Rolls-Royce, vozu a vozidla Rolls-Royce a samozřejmě mých oblíbených bavoráků. A děkuji za to, že jsi přišel. a Myslím si, že mm, tyhle vzpomínky a tyhle názory obohatí nebo budou korigovat mysl uh, našich uh, obchodníků a biznismenů, kterým záleží na této republice. Děkuju. Ja dziękuję za pozwanie.